koncert Lednicko-Valtického hudebního festivalu, letos s výraznými balkánskými rytmy, se konal v nástupním sále Mikulovského zámku v komorní atmosféře. Poutavou hudbu chorvatského kvarteta, i když v Mikulově pouze tria, ensemble Illyrica, skvěle podtrhla sopranistka Josipa Bajnac, která svým hlasem a zpěvem hned dvou písní velmi dobrou češtinou okouzlila všechny přítomné. What was your repertoire? So our repertoire was actually quite varied. We decided to make a combination of Czech. Jaký byl váš repertoár? Náš repertoár byl pestrý. Rozhodli jsme se zahrát kombinaci českých, chorvatských a srbských skladatelů, kteří jsou také směsí starých mistrovských děl, děl od Dvořáka, stejně tak jako některých méně známých kusů. Hráli jsme také díl od českého skladatele Matějky, které jsme nedávno nahráli na naše debutové album v úpravě pro kvartet od France Schuberta, a také skladby od Dušana Bogdanoviče, Lany Janjanin nebo Dory Pejačevič, což jsou možná ve světové scéně klasické hudby méně známí chorvatští a srbští skladatelé, ale myslím, že my se je vždycky snažíme začlenit do našeho programu a je pro nás moc důležité představit tuto hudbu více ve světě. Přestože hudebníci ensemble Illyrica koncertovali v České republice úplně poprvé, rozhodně ne prý naposled. Mikulov je okouzlil nejen svou přívětivou atmosférou, ale také pohostinností. So how did you like playing here in Lednice-Valtice area? It was really beautiful to play in this castle here and see the wonderful people here and the sound was really beautiful. Jak se vám hrálo v Lednicko-Valtickém areálu? Bylo moc hezké hrát v tomto zámku, vidět všechny ty úžasné lidi tady a zvuk je tu opravdu krásný. Bylo skvělé přinést tolik chorvatské a balkánské muziky do České republiky. Byl to náš debut, takže jsme si to opravdu užili. To byla má druhá otázka, jestli to byla vaše první návštěva tady. Takže byla? Ano, byla. Těšili jsme se na tento festival téměř rok a jsme nadšení, že jsme tady. Líbí se nám okolí, rádi bychom měli více času na zkoumání přírody a měst, které jsou blízko, a doufáme, že budeme v České republice hrát více koncertů. To by bylo skvělé. A ochutnali jste tu už nějaké víno? Zatím ne, ale dostali jsme nějaká výborná vína jako dárek, takže se určitě podělíme a vína ochutnáme, protože jsme slyšeli, že je to velmi dobrý vinařský region. Já osobně pocházím ze Slovinska, ze známé oblasti, kde se víno pěstuje také, takže ho mám rád. Come from Slovenia, the region where the wine is also quite famous, so I like this. I like this region where the wine is good. Pěvkyně Josipa Bajnac má k Lednicko-Valtickému areálu a celému Česku velice vřelý vztah už tím, že její manžel pochází z Prahy, takže kromě rodného Chorvatska má polovinu rodiny také v Čechách. Do you stay often in Prague? Well, yes, as much as I can, because I live and work in Vienna. Pobýváte v Praze často? Ano, tak často, jak to jen jde, protože žiju a pracuji ve Vídni. A budete své dítě učit češtinu? Samozřejmě. A jak jste si užila váš pobyt tady v Lednicko-Valtickém areálu? Já velice často navštěvuji české zámky, jako je Lednice, Valtice, Mikulov a celou tuto oblast. A byla jsem skutečně šťastná, když nás ředitel tohoto festivalu Jiří Partika pozval a říkal, že letos je tu spolupráce mezi Českem a Chorvatskem, protože je velmi unikátní zpívat na písně například Dory Pejačevič, která tady pobývala často a byla dobrou přítelkyní rakouského skladatele Karla Krause. Potkali se v Česku, takže to pro mě byla velice zvláštní a cenná zkušenost vidět takovouto spolupráci. It was a very special and a dear experience to see this cooperation for me. V jejím bohatém repertoáru nechybí kromě chorvatských skladatelů ani skladby od Antonína Dvořáka a obdivuje i další z české skladatele. The Czech language is very difficult. Was it okay for you to sing in Czech? Well, for me it was very okay to sing in Czech because I had a tutor at home. My husband is from Prague. Český jazyk je velice těžký. Bylo pro vás snadné zpívat v češtině? Pro mě to bylo snadné, protože mám doma učitele. Můj manžel je z Prahy, je to pianista, takže spolu zpíváme. A zpívala jsem už spoustu skladeb od Dvořáka v češtině, například Rusalku a podobné věci, a také jeho další písně. Teď jsme vybrali společně se skladatelem text Jiřího Volkra, který je mým oblíbeným básníkem. Vaše čeština byla skvělá, vaše výslovnost také. Které skladby od českých autorů máte ráda? Musím říct, že mám velmi ráda Dvořáka, ale také se mi líbí instrumentální hudba jako Martinů. Můj manžel také hraje spoustu komorních skladeb. Musím říct, že český jazyk mám skutečně v srdci kvůli části mé rodiny, takže se nedá říct, že je tady jen jeden speciální skladatel, pouze jeden, kterého bych měla ráda. Líbí se mi všechno. Velice často poslouchám také české rádio, takže se orientuji i v nových věcech. This is the only one that I like. I think everything what I heard, and very often I listen to Czech radio too. So I'm updated on the newest things. To ensemble Illyrica měl se skladbou Antonína Dvořáka na závěr koncertu v Mikulově svou premiéru.
A světovou premiéru mělo v jejich podání také dílo současného maďarsko-rakouského skladatele Akose Banlakiho, které napsal s libretem Jiřího Volkra přímo pro letošní ročník festivalu a které česky zaspívala právě Josipa Bajnac. The first step is of course to make familiar the language, because this is my first song on Czech language, of course. And every language is a new adventure and new and discovery. První krok je samozřejmě osvojit si jazyk, protože toto je moje první skladba v češtině. Každý jazyk je nové dobrodružství a objevování. Skládal jsem už písně v chorvatštině, můj rodný jazyk je maďarština, ale žiju ve Vídni, skládal jsem už libreta v chorvatštině, slovinštině, ale toto je opravdu poprvé v češtině. Jiří Volkr je pro mě objev, protože je to fantastický básník, ale je naprosto neznámý v německém jazyce. Neexistuje překlad, takže jsem si ho musel udělat sám a akcent a další věci v češtině nejsou příliš jednoduché. Ale je to velice inspirativní, nový jazyk je vždy inspirativní. Nové tradice, nová kultura, užívám si to. Každý jazyk má svou vlastní mentalitu a český jazyk má jinou mentalitu a atmosféru než například chorvatština. I když jsou to slovanské jazyky, jsou příbuzné, ale jiné. A musíte cítit tu mentalitu. A samozřejmě to nepřijde po první písni. Musím jich složit tucet, pak budu cítit a rozumět lépe. Ale bylo to velmi zajímavé. I should compose a dozen of songs in Czech language, then I would feel and I would understand more. But it was very interesting. Slavnostní program si nenechala ujít ani velvyslankyně Chorvatska v České republice, její excelence Liljana Pancirovová, která ocenila samotné propojení České republiky a Chorvatska prostřednictvím hudby. I enjoyed in this evening concert. It was beautiful. Dnešní večerní program jsem si opravdu užila. Bylo to krásné a velmi silné a hudba ohromila všechny na tomto koncertě. Jsem velice hrdá, že na tomto hudebním festivale v Lednicko-Valtickém areálu, v oblasti, která je tak známá svou krásou, slyšíme hudbu Dory Pejačevič, která je chorvatskou hudební skladatelkou. Lednicko-Valtický hudební festival má tradičně velmi silného generálního partnera ZFP Group. Koncert na zámku v Mikulově podpořila jako hlavní partner také developerská společnost Domoplan. V Domoplánu se snažíme podporovat unikátní projekty nejenom v architektuře, ale i v dalších oborech a činnostech, které nás nějak obohacují a tento počin určitě lidi obohacuje. Musíme teď sami vyzkoušet všichni, kteří jsme určitě. Takže jste spokojení s koncertem, s tím, jak to dopadlo? Určitě bylo to krásný.